Dobrý den, tady Aneta z Cargobusu. Ráda bych vám dnes ukázala nové možnosti, které poskytují naše mapy. V hlavní nabídce menu si klikneme na mapy, představíme si náklad například z Prahy do Nitry, mapa nám automaticky zobrazí nejrychleji dostupnou trasu, s tím, že potřebujeme část nákladu naložit například v Kolíně, tak si zadáme jako průjezdný bod Kolín. Mapa se nám automaticky překreslí. Další náklad potřebujeme naložit například v Ostravě. Přidáme bod průjezdu. V případě, že po cestě se potřebujete zastavit v Pardubicích, jednoduše stačí vytyčenou trasu přetáhnout do daného bodu. Těchto průjezdných bodů zde můžete mít několik. V případě, že budete chtít znát celkovou cenu za ujetou přepravu, stačí si zde zadat pouze cenu za 1 kilometr a systém vám automaticky přepočítá celkovou cenu. V případě, že budete chtít znát podrobnosti jednotlivých úseků, stačí si na daný úsek kliknout. To je ode mě vše, další video manuály můžete sledovat na našich webových stránkách, popřípadě v newsletterech.